Přátelé, teď bych si dovolil se trošku pochlubit. Chtěl bych vám předvést jeden z přístrojů, které jsem vynalezl já, tedy vynalezených mnou, takzvaný deformátor. K tomu ovšem potřebuji dobrovolníka z vašich rad. Kdo by... Já dobrovolníka potřebuji, ne poštu teď. Pošta pryč teď. Dobrovolníka, prosím vás. Já nechci tu poštu, dejte tu poštu. Prosím vás, tu poštu dejte pryč teď. Kdo by byl ochoten se mnou spolupracovat? Může to být z vašich rad, jak jsem říkal, z páté, šesté, slovní říčka. Nikdo se ne... Že si vyberu sám! Řekne, to je pošta ze zahraničí. No tak řeknu hned! On řekne pošta, no tak co vezou? Pozor na to! Fragile, francouzsky, italsky, křehký, česky, pozor na to. No tak to otevřete, no. Není čím. No takhle myslím. Klavír v obrátě, není čím. Prosím vás pěkně, nemáte někdo nůžky? Nůžky? Tady jsou, co? Máte nůžky? Ne, nůžky, já chci nůžky. Nůžky, to jsou dva nože spojené v jeden, které stříhají. Nože dva stříhají. No tak to... Nožnice, ze slovenského nožnice, nože dva. Šefe, co? Je to asi tupý. Tupější než vy, pánovi? Tak dejte ten nůž. Dejte nůž, nějaký nůž. No tak dejte ten kuchyňák. Proč nosíš do divadla kuchyňák? No tak ne, prosím vás, nůž, normální nůž, kapesní nůž. No ne, házet! To mě připomíná, jak... Připomíná mě to, jak jeden můj kamarád koupil si nůž za drahé peníze a oni mu říkají, prosím tě, proč jsi nekoupil ten vyskakovací za takový peníze? A on říkal, člověče, já nikdy takhle rychle chleba jsem si ukrojit nepotřeboval. Tak to otevřete, nestýjte tady, no. No, co to je? To je kůže, tady je kůže. To je žena! Pánové? Hovoříte česky? Kdo vás sem poslal? Česky nehovoří. Vy se v češtině zeptáte, jak hovoří, tak nerozumí a nemůže odpovědět. Použiju své vylučovací metody a sice zeptám se všem jazyky, které ovládám a když neodpoví ani na jeden, je hluchoněmka. Začnu angličtinou. Do you speak English? Do you speak Welsh? Scottish? Irish? Angličanka to není ani Irčanka, ani Welshanka, ani Skotka. Parla italiano, italiano, parla italiano, italiano, parla italiano, ono, italiano, ono. Italka to není. Kyoto, kua, tukuako, jako, huh? Valašsky neumí. Hablouste. Hablouste. Hablouste? Ne, ani toto není to. Parlez-vous français? Ne, francouzská to není. Oui. Ano! Co vy? Ano. No ano. Ano. Vy? Francouzská.
Aha. France. Takhle budeme žartovat. Ano, je to naše drahá přítelkyně, francouzská herečka Chantal Poulin.